jak klidně pospíchá řeka Morava dál kupředu, tak dál kupředu pokračuje výstavba našeho města Veselí nad Moravou. Pomalu budou mizet staré části našeho města, zůstanou nám jen vzpomínky na tyto staré části. A tak, jak řekl správně můj předřečník, který daboval tyto filmy pana Miroslava Zálešáka, z čehož poznáváte, že jsme se znovu obrátili do historie města. Budeme se dnes dívat na místa, která v této podobě už mnozí z nás ani nepamatují, a ti, co pamatují, tak si jistě rádi zavzpomínají. Budou to záběry z míst, která už nestojí, nebo z míst, která už vypadají dnes jinak, a nebo z míst, kde vznikaly nové stavby ve Veselí nad Moravou. Ponecháváme téměř další 10minutovku tyto filmy v klidu, bez hudebního podkladu, abyste si všichni mohli zavzpomínat, ale závěr je připraven. Luk a úrodných polí, v nížině, kterou protéká řeka Morava na dosah hor Bílých Karpat, stojí staroslavné město Veselí nad Moravou. Městě, které již v letech tisících náleželo mezi prastaré slovácké osady v bývalém markrabství moravském a které v posledních letech roste ve velké průmyslové město, žije a tvoří. A to už jsou ony slibované záběry. A jistě se mnou budete souhlasit, že opravdu dnes již vypadají úplně jinak. Tady je vlastně část dnešní tržnice, výstavba sídliště Chaloupky. Automobily, které dnes již na našich silnicích nespatříme. Tady to je zatím nedokončená kotelna na sídlišti Chaloupky a téměř dostavěný komín. Mnozí si jistě vzpomínají, že mýval také svou přezdívku. A tady jsou již lidé, kteří tyto stavby a objekty budovali.
a odvážné záběry pana Miroslava Zálešáka z ptačí perspektivy a znovu chaloupky v místech dnešní tržnice. Sídliště Hutník, sídliště Lány, a základní škola na Hutníku, ještě bez nástaveb. Mateřská škola u nemocnice a tady nemocnice, o které se dnes dočítáme i v novinách. Vilky u silnice od Blatnice, byty pro pracovníky tehdejších jihomoravských trubkáren a tažíren. Purkyňova ulice a znovu nemocnice s poliklinikou. Sídliště Hutník, a tady jsou záběry, které jsou staré přesně 19 let. Tehdejší třetí místní a, jak si říkala, ilegální organizace SSM ve Veselí nad Moravou připravovala obrovský rockový a folkový festival Léto s muzikou, kterážto akce se uskutečnila potom až po listopadu 89. Do Veselí se tehdy, přestože byl festival zakázán, tady vidíme plakát Léto s muzikou se nekoná, přesto do Veselí přijeli stovky, možná tisíce návštěvníků z celé republiky. Festival se měl konat na fotbalovém stadioně a byl uskutečněn vlastně o rok později v Moravském Písku. Tito lidé, kteří přijeli za muzikou do Veselí, se již o zákazu nedozvěděli a proto bylo tenkrát město plné příznivců big beatu a folku. Byli také v parku a tyto záběry natáčel syn kameramana pana Miroslava Zálešáka Mirek, který také do dnešního vysílání natočil první reportáž z Baťova kanálu. A tady je již část organizátorů, která trávila tyto chvíle zákazu festivalu na tehdy velmi populárním a oblíbeném splavu.